Ve dnech od 18. do 20. září probíhal v našem městě v rámci Dnů evropského kulturního dědictví třetí ročník festivalu poezie a přednesu Seifertovy kralupy. Festival byl zahájen v prezentačním klubu akciové společnosti Kaučuk s znělkou Viktora Kalabise, která doprovází festival již třetí rok. Vedoucí prezentačního klubu pan Průša přivítal vzácné hosty festivalu, mezi kterými byla dcera básníka paní Jana Seifertová a malíř Vladimír Komárek. Po úvodních slovech starosty města, magistra Rinta, magistra Kellera a člena festivalového výboru inženýra Nevosada zazněly překrásné skladby Antonína Dvořáka, které hrálo Akademia Trio. Petr Jiříkovský klavír, Pavel Šafařík housle a Jaroslav Matějka violončelo. Součástí prvního festivalového dne byla vernisáž výstavy malíře Vladimíra Komárka, který vystavuje v prezentačním klubu obrazy a grafiku. O jeho životě a díle hovořil historik pan Miroslav Kudrna. Báseň Jaroslava Seiferta u malíře Vladimíra Komárka přednesl Miloš Hlavica, člen společnosti Přátel kultury a slova Liry Pragensis. Ta se snaží o kulturní náplň Seifertových kralup. Dala si za úkol pečovat o rozvoj hodnotné kultury a zachování kvalit českého jazyka. Malíř Vladimír Komárek žije a pracuje v Nedvězí na Semilsku, je velice pracovitý, před 2 lety vystavoval také v Městském muzeu. Na večeru zaznělo ještě několik pěkných skladeb v podání pražského tria a výstava Vladimíra Komárka byla zahájena. V přízemí prezentačního klubu se nachází malířovy obrazy a ve druhém patře grafika a perokresba. Večerní program zahajovala opět trojice hudebníků, tentokrát komorními skladbami Bohuslava Martinů. Na pořadu byly známé i méně známé verše básníka Jaroslava Seiferta, nositele Nobelovy ceny za literaturu. V průběhu večera je přítomní vyslechli v podání Jany Štěpánkové a Miloše Hlavici. Nad dílem básníka Jaroslava Seiferta se zamýšlel s Jiřím Kutinou literární vědec Jiří Brabec, který charakterizoval jeho tvorbu. A na své přátelství s básníkem a jeho rodinou vzpomínal doktor Vladimír Justl. O svém vztahu k Jaroslavu Seifertovi hovořil i malíř Vladimír Komárek. Každý účastník dnešního slavnostního večera obdržel grafický list od malíře Vladimíra Komárka. V sobotu 19. září proběhla v sále Městského muzea přehlídka vítězů recitační soutěže, kterou uspořádala ve spolupráci s Městským muzeem Základní umělecká škola v Kralupech nad Vltavou. Třetí cenu získala Venuše Jandová za přednes prózy od Miroslava Slavíka s názvem Vlaštovka. Jako druhý se umístil Adam Vlček za recitaci básně Proč má pes jazyk v hubě od Josefa Brucknera. Jak je tiše u psa v hubě, i když ten pes štěká hubě. První cenu získala Aneta Zikmundová z básní Housle a basa Emanuela Frinty. V sobotu odpoledne proběhlo pietní zastavení u hrobu Jaroslava Seiferta. Kytice na hrob položili starosta města magistr Pavel Rint, dcera básníka Jana Seifertová a zástupce akciové společnosti Kaučuk pan Průša. Všichni se potom poklonili památce Jaroslava Seiferta. Jiří Kaniak zahrál na hoboj. Při jeho hře si přítomní občané připomněli tohoto velkého básníka, nositele Nobelovy ceny, který v Kralupech trávil část svého dětství, pamatoval na ně ve svých básních a Kralupy se staly místem jeho věčného odpočinku. Poté Vlasta Chramostová přednesla báseň Jaroslava Seiferta Život je těžký. Každý z nás kráčí ke své propasti. Jsou dvě. Hluboké nebe nad hlavou a hrob. Hrob je hlubší. S otevřenýma očima prošel jsem touto zemí. Je krásná, vždyť víte. Byla mi možná víc, než všechny lásky najednou. A její obětí trvalo celý život.
A když jsem mýval hlad, živil jsem se téměř denně slovy jejich písní. Ať tedy její kolena rozdrtí mou hlavu. Pan starosta všem přítomným poděkoval za účast a pozval je na další program festivalu. Mnozí občané pamatovali také na našeho básníka Kytičkou či Věčným plamínkem. Dalším pořadem v prezentačním klubu Kaučuku byl komorní koncert. Na němž vzpomínala dcera Jaroslava Seiferta na otcův vztah k hudbě. S Janou Seifertovou hovořil Jiří Hlaváč. Účinkovali Irena Černá, Marie Tomášová a Milan Friedl. Koupajících se v stříbře zrcadel. A v kolonádách fauna hudebních nástrojů vždy k rytmu písně rozvíjí se had. Tu melodii znám. K té melodii všichni Evropané by měli tancovat. Tančiti okolo pianina, voněti dlouze ke květům na dívčím klobouce a potom ochutnávati. Součástí festivalu Seifertovy kralupy je také literární soutěž. Jejíž výsledky byly vyhlášeny v neděli odpoledne v sále Městského muzea. Soutěže se zúčastnilo 210 lidí, z toho 70% žen a 30% mužů. Velké množství prací bohužel nesplnilo všechny podmínky soutěže, a tak do celkového hodnocení bylo vybráno 73 prací. Odborná porota se rozhodla letos neudělit první cenu, neboť chce zachovat respekt vůči básnickému řemeslu a udržet vysokou kvalitu soutěže. Předseda poroty pan Vratislav Ferber ještě poděkoval městu a Kaučuku, bez jejich všestranné pomoci by se festival nemohl uskutečnit. A pak již Pavel Chalupa zval jednotlivé výherce k přebírání cen. Cenu od akciové společnosti Kaučuk Kralupy předal pan Průša paní Barbaře Ješkové z Prahy, která se literární soutěže zúčastnila i v loňském roce, kdy se umístila na třetím místě. Cenu města Kralupy nad Vltavou předal starosta magistr Pavel Rindt panu Adamovi Suchému. Dále byla udělena 4 čestná uznání. Získali je Milan Hasal, Jana Svobodová, Blanka Křivánková, za níž přebírala cenu maminka, a Milena Svobodová, které jsme se zeptali, co pro ní tento úspěch znamená. Mám z toho radost. To je asi tak všechno. Zúčastnila jste se festivalu letos poprvé, nebo už jste byla účastná minulých ročníků? Já jsem se zúčastnila poprvé, protože se vám přiznám, že jsem začala teprve letos psát. Já jsem předtím nepsala. Dále byly uděleny 2/3 ceny. Získali je pan Jan Kyselý a paní Markéta Jelínková. Druhou cenu literární soutěži Seifertovy kralupy získal Jan Hlůček z Mostu, který se stal vítězem letošního ročníku. Poslechněme si nyní ukázku vítězných prací. Kdo je předurčen k radování, bude se radovati, i kdyby důvodu nebylo. Kdo je předurčen k odcházení, nesetrvá ani na skále přikovaný. A kdo je předurčen předurčení, odpověď nenalezne. I nám vyprávěli legendu o zámku postmortem. I nám. Ve věži si dlouhé černočerné vlasy češe překrásná paní postmortem. Od hřebene odletují fialové jiskry a holohlavá komorná je sbírá, aby je uschovala ve stříbrné etui. Až bude etuje plná, zamkne ji olověným klíčem a hodí do studny. Až bude studna plná, přiklopí ji mramorovým víkem a na něm usedne sup. Kdo nakrmí supa tím, co není přinesen, probodne mramor tím, co není naostřeno, spočítá jiskry tím, co není vyčísleno, tak aby ani jedinká jiskérka nechyběla. Kdo uškrtí komornou jejím vlastním copem a bez rukou dotýkání učeše černočerné vlasy, ten stane se milencem překrásné paní. A dokud bude šťastný, nezemře. A ten, kdo selže,
bude odsouzen na věky věků nosit kameny a stavět nové a nové věže. Jehelné věže zámku Postmortem. Zúčastnila jste se už loňských ročníků nebo minulých ročníků? Ne, poprvé jsem tady byla přihlášena letos. A co pro vás znamená třetí místo v této soutěži? To nevím teda, jestli jsem schopna v tuhle chvíli to nějak popsat, no. Mně to asi dojde později. Ale rozhodně jsem ráda teda samozřejmě. A už jste zkoušela obesílat jiné soutěže třeba nebo dosáhla jste nějakých úspěchů jiných? Posílala jsem do rádia jednou do pořadu pro začínající básníky Zelené paří a měla jsem tam publikované některé věci. Nedal vody dívce pít a protože neznal nudu, řekl, že si ji chce vzít. Avšak dívka tajeně má. Tak si ji ten vodník vzal. A jak v básni od Erbena, podle skály zapleskal. Dnes si oba šťastně žijí. Vždyť se vůbec neznají. Vodu, co tam není, pijí. Žádné děti nemá. Pana starosty magistra Pavla Rintaj jsme se zeptali, v čem tkví význam festivalu Seifertovy kralupy. Jeden z účinkujících řekl slova, která mám stále v mysli, že naše vlast nemá mnoho osobností takových, jakým byl Jaroslav Seifert nositel Nobelovy ceny. Myslím, že odkaz tohoto básníka by měl v kralupech být stále ctěn a znovu, jak jste viděli a slyšeli, je možné ho objevovat a ukazovat z různých stránek. Už má Lyra Pragensis koncepci dalšího ročníku a věřím, ať bude nová samospráva v kralupech jakákoliv, za spolupráce dalších podniků kralupských bude čtvrtý ročník znovu realizován. Závěrečný pořad festivalu byl věnován četbě z pamětí Jaroslava Seiferta. Účinkovali Vlasta Chramostová a Radovan Lukavský. Pavlačový činžák stál tu smutně a nevádně, ale celá ulice svažující se krajské zahradě byla ošuntělá, smutná a schátrá. Skladby Zdeňka Fibicha hrál na klavír Radoslav Kvapil. Návštěvníci pořadu odcházeli domů spokojeni, potěšeni nevšedním kulturním zážitkem. Jaroslav Seifert by byl určitě spokojen se svým městem, o kterém napsal, že není krásné, ale přesto ho měl rád. A jistě by byl hrdý na svůj festival, v němž účinkovalo tolik umělců zvučných jmen, ale především byl protchut láskou k našemu velikému básníkovi a k jeho poezii. O zhodnocení letošního ročníku festivalu Seifertovy kralupy jsme požádali pana Milana Frýdla. Pane Frýdle, jak hodnotíte letošní ročník Seifertových kralup? Víte, já si myslím, že Seifertovy kralupy mají jednu ohromnou přednost. Že totiž všechno, co se tady koná, se soustředuje na osobnost Jaroslava Seiferta, samozřejmě jako básníka. Ale jestliže se na Seifertových kralupech pořádá výstava, v tomto případě Vladimíra Komárka, pak je to výstava toho malíře, který ilustroval Seifertovy verše. Jestliže tady zazní hudba, pak zazní hudba, kterou měl Jaroslav Seifert rád a Jana Seifertová velmi krásně a zasvěceně hovořila o tom, jak tatínek vnímal hudbu už jako chlapec, později jak dorůstal a jak na něho působila ve zralém věku. Myslím si, že takové odpoledne s Janou Seifertovou a s hudbou, kterou inspirovala přání jejího tatínka, patří k nezapomenutelným zážitkům. A dále je tady soutěž těch, kteří začínají psát nebo už píší a ucházejí se o cenu Jaroslava Seiferta. Ovšem, podmínka je velmi náročná. V kolekci veršů, které pošlou, musí být sonet. To proto, že Jaroslav Seifert dokázal ctít krásu české řeči, ale i dokonalou formu. A v tom by mohl být vzorem nám všem, a samozřejmě především mladým básníkům.